popřát všem dobrý večer. Jsem rád, že jste si udělali přestávku od nakupování zásob. A dnes to tedy nebude o koronaviru, ale budeme mít takové téma tak trochu detektivní, protože teda aspoň ten název přednášky byl takový, nazvali jsme ji Případ Charles Darwin, takže budeme se zabývat jeho životem, tedy Charlesa Darwina, ale také jakousi kritickou analýzou té jeho teorie a potom tedy i vlastně kritickou analýzou neodarvinismu. Takže to je to vlastně dnešní téma. Možná, jestli bys k tomu, Pavle, ještě něco chtěl dodat, nějaký úvodníček? A ještě nějaké ty souvislosti, které to má do společnosti, protože to je docela jako zajímavé, protože dneska evoluce, to není jen o biologii, všechno je evoluce, všude, kam se podíváme. Takže budou tam samozřejmě i jakési ty filozofické přesahy do fungování společnosti. Takže moc se na to těším, věřím, že vy také, proto jste asi přišli. Takže já už v tuhle chvíli předávám slovo Pavlovi, vám tedy přeji příjemný poslech, příjemný večer. Takže i mě tedy dovolte vás přivítat, cením si toho, že jste vážili svůj drahocenný čas, mohli jste ho strávit jinak, ale usoudili jste, že to, co vám dneska povím, bude nějak prospěšné pro váš život, kéž tomu tak je. Znovu připomínám, že celá ta série je o vědě a vědeckém názoru. Čili dneska uslyšíte něco i z té biologie, ale nakonec nebude to úplně to stěžejní. Ale možná o to více uslyšíte věci, o kterých se tak běžně nehovoří. Takže když se řekne Charles Darwin, každého něco napadne, každý to jméno zná. Zároveň čím je nějaká osoba známější, tím více stereotypů vzniká okolo takové osoby a nejinak je tomu i u Darwina. A je dokonce zajímavé, že v moderní literatuře se některé pohledy na jeho životní postoje mění a já bych vás teda rád s tím dneska nějak seznámil a dal tomu i jakýsi praktický přesah do naší doby. Ale přece jenom, když se měli porozumět darwinismu a všeho toho kolem, musíme začít dobou, která je předtím. A já vlastně začnu ještě úplně od lesa. Připomenu slide, který jste viděli minule. Slide minule to bylo o vědě a víře během staletí, během dějin a bylo to i o jistých mýtech. A jedním z těch mýtů bylo to, že lidé v minulosti si mysleli, že jejich svět je daleko menší a v okamžiku, kdy se zvětšil, tak jako by už tam pro tu víru tradiční nebylo úplně místo. Proč by Pán Bůh dělal jednoho člověka do obrovského vesmíru? Něco podobného pak i filozof Thomas Paine rozvykládává, když medituje nad mimozemským životem, tak jeden z argumentů někdy používaných proti křesťanství, že kolem nás je množství civilizací, které nemají tu naši židovskou křesťanskou tradici. Ku podivu tahle debata nezačala před 10-20 lety, tahle debata trvá od starověku a i bylo to něco podobného. Jestliže nás je tady tolik, proč by se měl Pán Bůh až tolik zajímat o náš život? A jestliže tady byl jeden Kristus, tak ten Kristus pobíhal po všech planetách. Tohle je samotná otázka, která je i hodně teologická, teď mi jde o něco jiného. Teď mi jde o to, abych vám ukázal, že skutečně do jisté míry během dějin se postupně zvětšoval svět, v kterém lidé žili. Sice už v antice se věřilo, že vesmír je veliký, ale jak šly ty doby, jak přibyly dalekohledy a byly silnější a silnější, tak přeci jenom lidé čelili daleko ohromnější realitě, než si předtím mysleli. A skutečně pro některé nebylo úplně snadné to sladit s představou Boha, který se tak silně zajímá o lidstvo. Znovu zdůrazňuji, že se zabývám naší tradicí. Ano, nechme teď být čínskou, indickou tradici. Mluvím o Bohu Bible. Ano? Ale proč jsem to zmínil teď v souvislosti s Darwinem?
Zatím tady mluvím o jakémsi zvětšováním, bobtnáním přírody neživé. Nicméně doba, která předcházela Darwinově životě, něco podobného přinesla v přírodě živé, nebo v přírodě kdysi živé, v přírodě s kamenělin. Zatímco ve starověku, středověku by se dali organismy počítat ve stovkách nebo v málo tisících, tak, jak rostl zájem lidí o svět kolem nich, mohu zmínit se jméno Carl Linné, znáte ze školy, tvůrce první klasifikace, byl to tedy botanik, tak hlavně zvířat, tak prostě najednou ten svět byl daleko, daleko větší. Zároveň lidé pozorovali, že určité organismy sdílí podobné znaky. Co to znamená? Není za tom v podstatě nic tak složitého. Znamená to, že člověk je si víc podobnější s opicí, než třeba se psem nebo kočkou, ale přece jenom my všichni dohromady jsme nějací savci a jsme jiní než ptáci nebo ryby a ještě takový v celé té skupině strunaců jsme jiní než nějací červy a tak dále a tak dále. To samo ještě úplně není důkaz proti Pánu Bohu, ale uvidíte, jak s tím lidé bojovali. Zároveň něco podobného se dělo i v případě fosílí. Vůbec ono, když si byla diskuze, co vůbec ty fosílie znamenají, někdo si myslel, že to jsou artefakty spadlé z měsíce, no, i takové názory byly, a byly to názory odborníků tehdejší doby. Někdo zase měl za to, že ty úkazy vznikají tak nějak sami v přírodě, ale postupně převládl názor, že fosílie jsou pozůstatky kdysi živých organismů. Ku podivu tady s tím je spojeno jméno jednoho věřícího člověka, biskupa Nikolase Stena, takže vidíte, i tady platí, že chodníček vyšlapávali i tomuto vědnímu oboru věřící lidé. Skameněliny sami o sobě by nevadily. To, co člověka mátlo, a ono to svým způsobem máte i dneska, že v těch skamenělinách jsou zvířata, rostliny, které dneska nejsou. Ano, které jsou výrazně odlišné. Dokonce se zdá, že čím jsou hlouběji, tak tím jsou odlišnější od života, který známe dneska. S tímhle se lidé museli nějak vypořádat. Proč se s tím museli vypořádat? Protože při nejjednodušším čtení jednoho z nejsilnějších příběhů Starého zákona v Biblii čteme, že Noach vzal do archy zvířata od každého druhu. A jak je potom možné, že nacházíme pozůstatky organismů, které měly být v arše, čili přežít? Jak je to možné? My o tom více budeme hovořit zítra, jak je to možné. Zítřejší přednáška bude zejména věnována, já jsem to nazval kosti, no, ale oni ty skameněly někdy jsou jenom otisky, ano, a ne všechny zvířata, která se dochovala, tak měla někdy kosti. Ale zpátky k té otázce, jak je tohleto možné. A lidé všelijak se s tím snažili vypořádat. Spolu se s ním snažili nějak vypořádat v rámci nějakého biblického modelu. Ano, to přišlo až mnohem později, že Bible jako informační zdroj, aspoň hrubý, o přírodě se vymazal, to se stalo až později. A tak například Cuvier, veliký anatom, francouzský badatel, počítal s opakovanými stvořeními. Podobně i Charles Lyell, to je osoba, která vlastně vytvořila předpoklady pro to, aby Darwin mohl formulovat svoji teorii. Vytvořil je tím, za chvilku to uvidíte, že zavedl miliony let do perspektivy počítání historie. Ano, ale nakonec i tenhle člověk, také profesionální duchovní, počítal s tím, že takoby přicházely nová stvoření. Ano, i v jeho pojetí jsou zvířata v podstatě fixní, rigidní jako struktury. Tohle je taky ještě jednu myšlenku, kterou už teď vlastně říkám. Lidé tedy věřili v
písmo tehdy před Darwinem, byť ne všichni, je to už doba osvícenství, to nesmíme zapomenout, ale zároveň přece jenom pod vlivem té historie s vírou v Boha, který někdy nedávno tvořil, byly na to přilepeny i myšlenky, které tak úplně v písmu už nejsou. Tady vyjmenuju, už John Rice s tím přišel, fenomen neměnného druhu. Jo, že druhy v podstatě jsou fixní, však o tom vlastně ještě budeme hovořit. Takže to byl takový ten první zárodek evoluční teorie. Co s tím množstvím organismu, jak živé v přírodě, tak ve fosílích? Zvláště v to kombinaci fosíly a živé organismy. A už před Darwinem si tak nějak lidé hráli s myšlenkou pozvolného vývoje. Jestli vzpomínáte, tak tahle myšlenka nebyla cizí ani atomistům v 6. století před naším letopočtem v Řecku. Ale do Darwina to byla myšlenka nějak jakoby vágní. Tak nějak byl vývoj a více k tomu nedalo říci. Jak už jsem řekl, aby mohla nějaká evoluce proběhnout, tak musela mít i nějaký čas. Velice musím ocenit pokusy šlechtice pana Buffona, který, a to je také zajímavé, jak ti lidé tehdy zkoumali, někdy to opravdu, jo, jak ti lidé byli důvtipní, který zkoumal stáří země, a to tak, že do jeskyně umístoval železné koule, které rozžhavil a měřil, za jak dlouhou dobu vychladnou. Ano. A na základě toho pak extrapoloval na celou planetu. Tohle je vůbec vědecky zajímavé. Ano. Zní to logicky, je to určitě vědecké, aspoň podle pravidel tehdejší doby, ale už tady se setkáváte s jedním důležitým jevem a to jsou předpoklady. Ano. Jednak už v té době předpoklad, že na počátku zeměkoule byla žhavá. S tím přišel jistý Laplace, který vlastně tvrdil, že i planety vznikají z plynu vlivem gravitace. Ale nikdo u toho nebyl. To byl předpoklad. Zároveň i to nějaké si aritmetické dopočítávání na celou planetu je založeno na nějakém předpokladu. Druhou věc, teď bychme pana Huttona, ale v literatuře ho najdete, tak jsem ho tady pro úplnost zmínil. Vraťme se k tomu Lyellovi. To je jakýsi otec moderní geologie. To, jak je dneska uctíván Darwin v biologii, tak podobnou úctu chová Charles Lyell v geologii. Byl to duchovní, profesionální duchovní, a přesto byl to nakonec on, kdo dal předpoklady ke vzniku evoluční teorie. Jak tenhle člověk uvažoval? Tenhle člověk chodil v přírodě a pozoroval. Nezajímali ho ptáci, broužci, zajímala ho neživá příroda. A třeba pozoroval, jak v potocích, v řekách, rok co rok vznikají postupné nánosy písku. A uvažoval takto, jak rychle vznikají nánosy písku v řece, tak stejně rychle, uniformně rychle vznikají kopce, na které se dívám, a na základě teda toho dopočítával, jak stará byla země, nebo jak stará je krajina kolem nás, aby byl přesnější. A takhle najednou už nejsme v desítkách tisíc let, v kterých uvažoval Buffon, ale v milionech let. Ano, skutečně jemu se podařilo a sám si to přál odvrhnout ten Mojžíšův způsob počítání, který při doslovném pohledu počítá s jednotkami tisíc let. Už teď ale můžeme se trošku popřemýšlet, v čem může být problém, když takhle přemýšlíme. Vždycky nějaký předpoklad je jenom předpoklad. Zde konkrétně Lyell, podobně jako my, žijeme v krajině, která je plus minus klidná. Ano. Takže Lyell extrapoluje podle krajiny, kde se nic moc neděje, na celou historii.
Ale přece jenom si dokážeme vzpomenout na nějaké povodně, které jsme měli. V jiných částech světa mají už zkušenost třeba s velikými výbuchy sopek, s tsunami, vlastně s většími, s dramatičtějšími ději. A potom najednou člověk zjistí, že útvary, které vycházely Lyellovi, že vznikaly dlouhé, dlouhé časy, mohly vzniknout daleko rychleji. Příběh Bible, a znovu říkám, tomu biblickému poledu na potopu se budeme více věnovat zítra, počítá s ději ještě daleko dramatičtějšími, než je potopa, jak jsme ji tady zažili v 97. a v roce 2002. Tak dramatický děj, že člověk ani snad nedokáže domyslet, co by to s celou planetou udělalo. Takže ale tak jako tak, už tím, co jsme tady zažili, můžeme říct, že přece jenom Lyell byl příliš zjednodušený. A nakonec i v té, řekněme, sekulární geologii, v geologii, která nebere ohled na Bibli, se dneska více než jindy počítá s katastrofickými ději. Ano, prostě s katastrofami, při kterých to jde všechno prostě nějak rychleji. Takže to je takový druhý pilíř. První byla ta daleko větší příroda, druhý pilíř máme hodně času a třetí pilíř vzniku evoluční teorie je společenské klima. Já už jsem to vlastně zmínil. Byla doba osvícenství. Mnoho lidí mělo za potřebu vymezit se vůči staré době. Systematicky se pracovalo na tom, aby starý věk byl vyobrazen jako doba, kdy se lidem ubližovalo, kdy byli utiskováni, kdy se bránilo vědeckému pokroku. Sice tato snaha bude akcelerovat ještě až po Darwinovi, ale už tehdy to poměrně silné bylo. A zároveň v duchu pozitivismu, jo, pozitivní víra prostě v pokrok, lidé velmi přecenili možnosti lidského rozumu. Ale nejenže přecenili, vlastně lidé nic jiného než rozum nebrali. Nic jiného pro poznání není použitelné. Na co si nemůžeme šáhnout, co se nedá měřit, to vlastně neexistuje a to je pro hlupáky. Takže tolik určité klima 18. 19. století a teď už se více pojďme seznámit s Charlesem Darwinem. Tady máte ve věku zhruba 20letého studenta, tam pak máte už starého vznešeného pána. Byl to člověk, který se uměl narodit. Ano, narodil se do bohaté rodiny, tatínek byl lékař, ale ještě dědeček Erasmus, ten taky si poradil s myšlenkou evoluce, ten tak po okraji, a teď zpátky k jeho tatínkovi. Tatínek lékař chtěl, aby syn se stal také lékařem, ale synovi vadila krev, tak z toho nakonec nic nebylo. Tohle je poněkud zajímavé, protože až Darwin bude cestovat, tak jedna z jeho velikých zálib bude to, že bude pitvat. Ano? To se mu dostane pod ruky, to rozpitvá. A úplně mi není jasné, jak pitval bez krve, ale tak člověk se mění. Darwinovi se dostalo velice nákladného, kvalitního vzdělání, ale přece jenom sám otec viděl, že tíhne k přírodě a tak mu teda dala možnost zabývat se přírodou. Ten zápal Darwina pro přírodu byl velice silný. Velice mě pobavil příběh o tom, když prostě, představte si, mimo jiné miloval brouky. V jedné ruce měl prvního, druhé ruce měl druhého, našel třetího. Co s tím udělat? Tak ho dal do pusy, ale nevyšlo mu to, ten brouk začal něco vystříkovat, takže nakonec byl bez všech brouků, ale i tohle to prostě badatele někdy potká. Krok za krokem si Darwin budoval pověst člověka zaníceného pro bádání a přirozeně zároveň to byl typický anglický gentleman. A tyto dvě vlastnosti ho postupně předurčily k tomu, aby se dostal na loď Beagle, loď jeho veličenstva. Vidíte, že nebyla nijak velká, 23x7,5 metru, Darwinova kajutka měla 3x3 metry.
Původně tam byl zván nějaký jiný člověk, ale ten, už ani nevím, proč z toho sešlo, byl doporučen Darwin. Ta loď měla, jejím hlavním záměrem bylo mapovat Jižní Ameriku. To proto, že po sérii revolucí v Jižní Americe, které přinesly místním státům nezávislost, se tyto státy otevíraly světu, otevíraly se mezistátnímu obchodu a v podstatě Jižní Amerika v té době byla méně známá než střed Afriky. Jo? Bylo to úplně bílé místo. A tak byla teda tato loď Beagle vyslána, aby zkoumala Jižní Ameriku a hodil se tam přírodovědec, který by i z tohle pohledu se na věc podíval. Zároveň kapitán Fitzroy toužil mít nějakého gentlemana, s kterým by po večerech hovořil, večeřel, neboť se neslušelo, aby kapitán tak jako budoval vztahy s běžným mužstvem. Takže na doporučení se Darwin dostává na palubu a vyplouvají. Cesta původně měla trvat 2 roky, ale nakonec se z toho byla prostě cesta 5 leta, 1831 až 1836. Šlo to takhle, že se vyplulo přes Kanárské ostrovy k Jižní Americe, ta se obeplula a takhle se prostě vrátili zpátky. Co to člověku dá, když se vypraví na cestu kolem světa? Ne, že by předtím už lidé necestovali, ale tentokrát cestuje přírodovědec, člověk, který vyloženě je začlý na to pozorovat, jak ten svět kolem něho vypadá. A Darwin tady v podstatě jako nikdo před ním měl možnost najednou vidět ten svět v celku. Znova připomínám, s tím už jsem začal, že už před jeho narozením se tak nějak živá příroda zvětšuje. Tady to bylo ještě daleko silnější. V podstatě příroda na něho vykřikla v celé své síle, v celé své rozsáhlosti. A z těch několika, nebo z celé řady momentů, já bych rád nyní jenom pár zásadních vyzdvihl, které měly vliv pro vznik evoluční teorie. Takže samozřejmě nemůžeme minout tu Jižní Ameriku a pojďme se bavit o těch fosílích. Byla to doba, kdy fosílí bylo obecně málo, ještě méně z Jižní Ameriky, počítalo by se to na prstech jedné ruky. A mimochodem fosílie člověka žádné nebyly. Ano, vůbec nic nebylo v té době. Takže to samotné, že našel nová zvířata, to byl zajímavý objev. Ale šlo tu ještě o něco jiného. Na kostech zvířat byli přisedlí svionožci. Ano, svionožci, ještě uvidíte za pár slajdů, to jsou takový přisedlí korýši. Já jsem o nich roky nevěděl, tak je to tím, že žijeme tady v České republice, oproti tomu obyvatelé přímořských národů svionožce znají i stalíře. Já bych to asi nejedl, ale prostě jinde se jí všechno. Ale proč to zmiňuju? Jestliže Darwin uvažoval takto, jestliže byla potopa a všechno rychle se převrstvilo nějakou hlínou, jak je možné, že na ty kosti přisedli svionožci? To je poměrně logická úvaha, nicméně zvlášť zítra uvidíte, že i tento problém lze vyřešit v rámci biblického modelu. Moderní biblické modely nepočítají s tím, že prostě najednou všude byla voda, přes všechno se převalila zem jako hlína, ale počítají s poměrně složitým mnohastupňovým procesem, který je v Bibli popsán pouze ve zkratce. Ano, více tedy zítra. Druhý takový moment se odehrál na ohňové zemi. Tady to bylo takové, řekněme, určité takové komické prvky to mělo a začalo to před plavbou Beagle. Ohňová, když si na té zemi prostě žili lidé poněkud méně civilizovaní. Ano, Darwin vzpomíná, jak nějaká matka polonaha kojila nahé dítě, na ně prostě je počasí jako dneska, ano, déšť se sněhem a byl to zvláštní svět.
Před cestou Beagle tam byly zakoupeny 3 děti za nějaké cetky, jimž byla dopřána poctivá výchova v Anglii. Byli dokonce přijatí královnou a veliká očekávání byla do těchto dětí vkládána. Taková, že se prostě vrátí do toho místa a co by jako místní a zároveň už v podstatě Angličané přinesou civilizaci. Realita ale byla poněkud složitější. Byli tam teda vysazeni ty misionáři plus ještě misionář rodilý Angličan, ale když se po 14 dnech Beagle vrátil, tak zrovna přišel ve chvíli, kdy ti domorodci škeblema vytrhávali tomu misionářovi vousy jeden po druhém. Takže nakonec ten misionář se vrhá zoufale do moře a plave k lodi. Takže tolik hezký příběh, teď z něho pojďme udělat určité ponaučení pro nás. Pro Darwina, Darwin viděl větší rozdíl mezi těmito, můžu to snad říct, divochy a civilizovanými lidmi, než mezi divokými a domestikovanými zvířaty. Myšlenka, kterou si pro sebe odnesl, byla taková, že vlastně rozdíl mezi člověkem a zvířetem je víceméně umělý, že je velice malý. Tohle pak využije v knížce, která se jmenuje Předek člověka, kdy vlastně srovnává nebo hledá společné vlastnosti mezi zvířaty a člověkem a hledá je proto, protože je to pro něho argument, že člověk pochází ze zvířete obecně. Vůbec hledání podobností se hraje velikou úlohu v evoluční teorii. To, že něco podobné se později stane silným argumentem, že se to vyvinulo, že to patří prostě k sobě, že to má společný původ. Když představa nebo myšlenka, že to je znak toho, že by to mělo společného tvůrce, bude později jakoby zapomenuta. Dále, pojďme dál, pojďme se podívat už na západní pobřeží Jižní Ameriky, kde je Darwin svědkem zemětřesení a vidí, jak zemětřesení dokáže vyzdvihnout suchou zemi poměrně hodně. Když to pak propojí s tím, že i v horách nachází skameněliny vodních organismů, tak dochází k tomu, že to vzniklo podobně, jak to teď viděl s tím zemětřesením, že se krajina postupně zdvihala znova a znova. Uvažuje jako Charles Lyell. Ano, šlo to všechno velice pomalu, pozvolna, takže to muselo trvat hrozně dlouho. Nepracuje s katastrofickými ději, kdyby třeba ta krajina mohla najednou vyletnout o desítky metrů. Tohle je práce spíše geologická. Mimochodem nevnímejme Darwina jenom jako biologa. Ano, on prostě se zajímal o všechno. Ty kameny ho zajímaly a kosti, podobně jako ta živá zvířata. A teď konečně pojďme na Galapágy. Jsou ostroví 18 sopečných ostrůvků 1000 kilometrů na západ od Ekvádoru. Vlastně to, co to bude znamenat, to přijde až potom. Jo? Darwin opouští Galapágy jako kreacionista, ani v podstatě neuvědomuje, co tam vlastně viděl. Dneska to je tak, že vnímáme, že každý ten ostrůvek má svoji specifickou floru a faunu. Dá se prý poznat podle kresby na krunýři želvy, z jakého ostrovu ta želva pochází. Podobně se liší i různé druhy pěnkav. Ano, podle toho, jaké mají zobáky, podle toho, jakou obživu daný ostrov nabízí, takové mají zobáky. Jo, takové tlusté zobáky na drcení semen, dlouhé zobáky na vytahování malinkých semen prostě z nějakých škvír, případně jsou i pěnkavy, které sají krev. Prostě, a to není překvapivé, podle potravy ty pěnkavy vypadají
vypadají různě. Nakonec až později, když už jsou v Anglii, tak Darwin se dozví, že to vlastně byly samostatné druhy. A nejde mu do hlavy, že by Pán Bůh pro každý ten ostrůvek vytvářel samostatný druh. Je toho názoru, že když jsi z Ekvádoru, když třeba ta území byla blíž k sobě, přiletěl 2-3 párečky, které tam už pak zůstaly a během historie se postupně měnily. Ku podivu dneska i ten biblický model tady to připouští. Dneska i v tom kreacionistickém modelu se počítá s tím, že ta definice druhů není ta stejná, jaká se používá v biologických učebnicích. Takže v moderní kreacionistické literatuře dneska vlastně nenajdete, že by toto se nějakým způsobem rozporovalo. Já to pak ukážu ještě později, kde je ten rozdíl mezi tím biblickým a evolučním modelem. Je to v tom, že zatímco Darwin počítá s evolucí, která je bez omezení, která od počátku života jde až úplně prostě k nám, tak kreacionistický model mikroevolucí, to nazvěme, počítá s jakýmsi vývojem, ale v rámci určitých mezí. Není prostě možné, aby za miliardu let vznikl z mikroba mikrobiolog. Tak. No a samostatnou kapitolou je pak návštěva Austrálie, tam máte tam vačnace, máte tam zvířata, která nikde jinde nejsou. A Darwin skoro si říká, jako by byli dva stvořitelé. Ano? Nějak vlastně o tom všem přemýšlí a nejde mu to do hlavy. Kdo by se chtěl o tom víc jak si dozvědět, tak i v češtině vyšla kniha Cesta kolem světa, což je vlastně deník Charlesa Darwina, ale vyšlo to už, já mám vydání z roku 1956, ale v různých antikvariátech by se to dalo ještě pořídit. Takže jak Darwin dochází ke změně svých názorů, takže nějak se dokáže vypořádat se svojí představou, jak by měla příroda podle Pána Boha fungovat. Rád bych teď ještě věnoval nějakou pozornost náboženským postojům, které Darwin měl. To, k čemu Darwin došel, mělo závěry pro jeho život víry. Dnes je velmi moderní nějak to mít oboje, mít evoluci i víru. Tomuto spojení se říká teistická evoluce. Mnohé církve tenhle ten přístup vyznávají, včetně těch hlavních církve, katolické církve, evangelické, ale u Darwina tomu tak nebylo. Tak, jak Darwin vidí celý svět v jeho různosti, tak vidí nejen ty zvířata, jak fungovala, jaké měly prostě fyziologii, anatomii, ale on vidí také přehlídku různých kultur. A něco podobného zažil jen můj kamarád, ano, která ta kultura je nakonec ta správná, která je legitimní. Všichni si přitom myslí, že mají pravdu. O to více pak Darwin věnuje sluchu různým zejména osvíceneckým spiskům, které přehánějí určité různosti ve čtení písmu, které při jakémkoliv hned prvotní nesrovnalosti, třeba v příbězích v evangeliích, vidí zásadní rozpor. Tak je Darwin dosti nakažen tím, že prostě oslabená jeho víra v zázraky, a tím postupně, krok za krokem, klesá jeho víra v duchovní svět, až ji nakonec opouští. Ve starších letech přece jen poněkud svoje postoje koriguje a řekne, že nikdy nebyl vysloveným odpíračem toho, že by existoval Pán Bůh, a označuje se za agnostika, čili to je, když to řekneme řečtiny, kdo se ho poznám, a je záporka, čili člověka, který nemůže s jistotou říci, jestli Bůh je nebo není.
Ano, je to taková docela pohodlná škatulka, do které se můžete umístit, když se nemůžete rozhodnout, jak to vlastně je. Ale ostane potřeba říct, že Darwin nikdy ve svém životě nebyl nějakým zaníceným bojovníkem proti náboženství, tím se nestal a byl dál ochoten dávat dary na charitativní projekty, které církev měla. Po jeho smrti až ve 20. letech 20. století se v Americe začal šířit příběh, že Darwin v závěru svého života zásadně korigoval svoje postoje na smrtelné posteli, že i evoluci odvolal. No, situace je taková, asi to určitě slyšeli. Myslím, že každý z vás se s tím potkal, zvláště v věřícím prostředí je tato legenda známá a osobně si myslím, že to skutečně byla spíše legenda, přání otcem myšlenky. Rodina to popřela a na druhou stranu to, co už pak bylo mezi Darwinem a Pánem Bohem, evoluční teorie si po Darwinově smrti žije vlastním životem a byla-li to pravda, či nebyla, už nakonec nemá až takový význam. Měl by to význam maximálně symbolický, ale říkám, hrozně doporučuji s tím operovat jako s nějakým faktem, neboť to nelze doložit ze spolehlivých pramenů. Je to prostě taková ta historka, která koluje. Tak. Nakonec ještě jeden prvek, který sehrál roli a který skutečně lidi mate. Kolikrát ve prospěch víry se uvádí argument, jak příroda je složitá a jak je navzájem provázaná. Pnutí inteligentního plánu přišlo s postulátem nezjednodušitelné složitosti, kdy si všímá toho, že v lidském těle jsou takové všelijaké malinké stroječky, které se skládají z desítek dílků, rozumějte bílkovin, bakteriální bičík, oko, nebo dějek, strážecí kaskáda krve, stroje na kopírování DNA, které, znovu říkám, které se skládají z mnoha dílků, které sami o sobě nemají smysl. A to má mít jeden ze silných argumentů, a podle mě i je ze silných argumentů, protože tohle evoluci by jen tak nevzniklo. Ale, proč to říkám teď, menší pozornost se věnuje tomu, že podobně komplikovaní jsou i různí cizopasníci, různé viry. Ano, nakonec i ten koronavirus, který poutá pozornost naší v těchto dnech, tak to, co on dělá v lidském těle, je taky docela komplikované a dalo by se říci, že to je zázrak. A nejen Darwin na to prostě mátlo, protože čekal v přírodě jakousi větší velkorysost, větší ohleduplnost. Nebo dokonce jsou třeba jedrů žraloka, kdy se ty plody požírají už v těle matky. Nebo masožravky, jo? Zachytí mouchu, ano, ne hned, ale postupně umírá. To bychom úplně nechtěli vidět. Křesťanství na to má svoji odpověď v příběhu pádu, Genesis 3. kapitola, ale Darwina už to v té chvíli prostě tato odpověď neuspokojovala. Tak. Zpátky ještě k jeho životu. Víry, snad ještě, tak, do ten slide nepřijdete, nebojte, to bude takové odlehčení. Zmiňuje se o tom, že v jeho životě nebo v jeho konverzi k jiným názorům sehrála i roli jeho dcera Amy, která v 10 letech zemřela na neznámou nemoc. Dívka velmi talentovaná pro přírodovědu, která by vlastně mohla pokračovat tam, kde Darwin jednou přestane. Nicméně nyní je jaksi zjevné, když to všechno porovnáte, že Darwin nechodí do kostela už 2 roky před její smrtí, takže je to tak jeden z takových mýtů, který to dává do souvislosti. Takže abychom zase nemysleli si, že Darwin vytváří evoluční teorii proto, že prožívá nějakou osobní krizi, opravdu zatím hrála velkou úlohu i to, že vidí přírodu, kterou si v tu chvíli nedokáže představit nebo nedokáže si ji vysvětlit na základě Bible.
Když už tady o tom mluvím, budu to zmiňovat ještě dneska. To, že si něco neumím vysvětlit, je poměrně běžné. Ano? Smysl, nebo lidé střízlivě myslící, ať už z tábora evolučního, či z tábora kráčního, tak musí uznat, že všechno prostě nejde vysvětlit. Ano, ta příroda nás prostě neustále překvapuje. Ano, je prostě velice komplikovaná. Konec konců, proč by nebyla, jestliže věříme, že tvořil Pán Bůh, který nás přesahuje, tak logicky i to jeho stvoření musí být něco, co nás přesahuje. A tak je prostě normální, že nevíme. A proč tedy zastáváme ten či onen postoj? Protože věříme. Ano, tady to, už jsem to zmínil minule, nelze to odpojit. Jedna věc jsou důkazy a druhou věcí je naše přesvědčení. I když máte silné důkazy třeba pro evoluci, a já bych pochopil, že v době Darwina to tak vypadalo, že ta evoluce by mohla fungovat, na papíře to vypadalo skvěle, tak přece jenom člověk mohl si říct, ale mně se to přece jenom nezdá. Já budu věřit Bibli, budu věřit té naší tradici a co si budeme říkat, až ve 20. století přišly velice pádné argumenty, proč ta evoluce je taková přinejmenším divná. Tak, ale já jsem tady hodně mluvil o těch všelijakých pohromách a o mrtvolách a o nemocech, tak pojďme teď udělat ještě takovou jakoby odbočku. Darwin je člověk systematický, jo, a to se mi vždycky líbí, jak vybíral manželku, ano, srovnal prostě pro a proti. A přestože docházel k tomu, že manželka vyžaduje peníze a čas, tak nakonec v duchu křesťanství se rozhodl, že manželka je lepší, že nakonec ty výhody převažují nad nevýhodami. A představte si, že jsem nedávno narazil i na podobné hledání Johana Keplera, kterým umírá první žena, když má dvě děti, a ten teda neřeší to, jestli se oženit nebo ne, ten spíš řeší to, jakou manželku, a má celkem 12 nabídek, které prostě má označeny čísla 1 až 12, a postupně vybírá, až se dostal k té pravé. Ano, jedna byla, cituji, tlustá, smrdilo jí z pusy, další byla neurozená, další byla moc stará, další zase moc mladá, ale nakonec se prostě dopracovala k tomu, co potřebovala, co mu fungovalo. Takže mimo jiné, tady ten obrázek říká to, že Darwinovi lze vytnout lecos, ale rozhodně mu nelze vytnout nějakou systematičnost. Pojďme dál. Je na čase nechat Darwina přistát doma. To už se vrací jako celebrita. Jeho deník je totiž, on posílá, jo? On opravdu není celou dobu na lodi. On tráví přes jeden rok dokonce na pevnině, tak prostě vždycky poštou pošle všelijaké ty vycpaní, to, co naloží do formalínu, kdyby se to ani na tu loď nevešlo, jo? To, co on všechno nazbírá, a zároveň píše svůj deník, který vychází jako takový cestopis. A když teda přichází, tak to říkám nicméně jenom pro souhrnost, tak prostě 10 let se probírá těmi svými vzorky. Donedávna se literatuře, ať už evoluční, nebo od autorů preferujících inteligentní plán, mluví o tom, že se Darwin bál svoji teorii vydat, přijít s ní prostě na světlo boží, ale ne, ono to spíš bylo tak, že Darwin prostě moc neměl čas, musel prostě projít to, co měl a nějak to vydat. Jo? Ale pojďme dál, to už bude zajímavější, pojďme se podívat, jak vznikla ta jeho teorie a pojďme se na ní podívat i z pohledu metodiky vědy. Jak už jsem řekl, Darwin během své cesty uviděl, jak příroda je pestrá. Ale pozor, ona není pestrá jenom tak, že je v ní hodně druhů, kytek a ptáků a savců. Ona je pestrá i v rámci těch jednotlivých druhů. Takže tady máte ty slavné vilejše. Darwin byl poměrně posedlý, jo? Dokonce jeho dcera se ptá souseda nebo kamarádů od svých kamarádů ze sousedství, kdy jejich tatínek se zabývá vilejší nebo svionožci. Jo? Prostě
myslela si, že to je normální, jo? Že otec je prostě zavrtaný do těchto zvířat. A on zjišťoval, že i jako jedinci se oni liší, jo? Čili že v rámci toho jednoho druhu je veliká variabilita. A uvažoval takhle, že prostě některé druhy na tom byly lépe než jiné druhy. Jo? Že ten třeba výlež, který byl víc, měl schopnost více jaksi přisednout, více držet na té skále, tak byl na tom lépe na místě, kde byly veliké proudy. Měl nějakou výhodu, měl lepší fitness. Ano, takže pojďme teď chvilku přemýšlet nad tím konceptem fitness. Evoluce pro někoho rovná se evoluce přežití nejsilnějšího. Někdo to takhle slyšel, on to ale takhle Darwin nikdy neřekl, to až Henry Spencer později, a ona to vlastně nikdy nebyla tak proměná, nebyla pravda. Jo? Fitness znamená, že máte nějakou výhodu. Jo? Chameleon má výhodu v tom, že dokáže měnit barvu. Ano, jsou motýly, kteří nemají křídla na Andamanských ostrovech a mají výhodu, protože silný vítr je neodnese na moře. Ano, výhoda, nakonec ono výhodné může být za jistých okolností úplně všechno. Kontrolní otázka, co je výhodnější, být jestřáb nebo holubice? Co byste řekli, co je lepší, být holubice nebo jestřáb? Holubice roztomilé zvířátko, ale nemoc silné, jestřáb je silnější. Takže jestřáb? Ostatní? To je otázka, že jo? Ono to má dopad i do lidské společnosti. Je výhodnější být takový ranas nebo člověk, který se spíš snaží dohodnout? Je to zajímavé. Podle evoluce se nedá jednoznačně říci, jestli je výhodnější být jestřáb nebo holubice. A závisí na frekvenci. Ano? Když je málo holubic, tak je lepší být jestřáb, protože jestřáb vždycky holubicím ukradne žrádlo. To je logické. Když je ale jestřábu hodně, tak na jeden kus potravy je víc jestřábů a ti jestřáby se sebou začnou bojovat. Ano? A působí si těžká zranění, někdy fatální zranění. Takže nakonec v takové situaci na tom lépe holubice, protože holubice sice je častokrát hladová, ale zůstává nezraněná. Zatímco si jestřáby se prostě mezi sebou pobijou. A nebo jiný příklad. Jeden čmelák má rád, jeden orchideje, jméno jsem zapomněl, která má buď červené nebo žluté květy. Je to zrádná orchidej, protože hezky vypadá, ale nedává nektar. Ale to čmeláka potřebuje, protože ten čmelák ji opiluje. Takže čmelák je upoután žlutým květem, dosedne na květ, otře se o něj, nabere plyn, nabere pil, předá další kytice, ale je naštvaný, že prostě nemá nektar. Takhle to udělá opakovaně, až se naštve úplně a žlutou rostlinku zavrhne a jde na červenou. Ale ten má taky nektar, takže a než na ten čmelák přijde, čmelák přece není tak inteligentní, tak mu zase chvíli trvá, vrátí se k té žluté rostlince. Takže okamžiku, kdy je čmelák naštvaný na žluté rostlinky, tak je lepší být červená. Okamžiku, kdy je čmelák naštvaný na červené rostlinky, tak je lepší být rostlinkou žlutou. Takže říkám to ze dvou důvodů. Jednak, abyste viděli, že výhoda není vždycky větší síla, opravdu ne. Výhodou může být, že prostě rychleji utečete před nepřítelem, že se dokážete schovat. Ano, u člověka je velikou výhodu třeba myšlení. Ale taky to říkám proto, že podle okolností je výhodné jednou to a jednou zase ono. Ano, teď třeba se otepluje planeta, tak je výhodnější, když organismy snáší lépe teplo. Předtím bylo větší zima, tak zase na tom byly výhodní, na výhodě spíše organismy chladomilné. A jestliže se během historie neustále měnily podmínky a jednou bylo výhodné to a pak zase ono, tak jestliže se nám to něco takhle pořád mění, co z toho může vzniknout? Jo? Nakonec toho vlastně nic moc jako vzniknout nevznikne. Je to takový, nemá to nějaký výsledný směr. Ano? Jeden ze silných argumentů proti evoluci. Ano, že ten přírodní výběr, ano, teď už vlastně jdu k té myšlence přírodního výběru, to je třeba to počasí, které si vybírá, které určuje, co je výhodné, je takový nerozhodný. Jednou se mu líbí organismy, které mají radši chlad, podle se organismy, které mají rádi teplo. Jedno je výhodnější být holubice,
jednou je výhodnější být jestřáb. Jo? Příroda prostě neustále spěje k jakési rovnováze. Darwin správně poznal, že je v přírodě veliká různost i v rámci jednoho druhu, ale přecenil schopnosti proměnlivosti přírody. Nakonec ti různí vylejší byli pořád jenom vylejší, jo? Nestali se z nich nějaké výrazně jiné organismy. Tak. Taky to říkám ještě vlastně z jednoho důvodu, že evolučně lze zdůvodnit v podstatě úplně všechno. Jo? Vždycky je něco nějakou výhodou, jo? Vždycky se něco najde, a tak ovšem se dá říct, že to bylo evolučně výhodné. Ano, a velice jednoduše to je a jde se domů. Tak. Ale zpátky k tomu Darwinovu, takže to byla ta první takový postřeh, jak ta příroda je skutečně pestrá i v rámci toho druhu. Pak se vraťme těm galapáským pěnkavám. Darwin si vlastně původně ani nevšiml, jak ty pěnkavy jsou různé na těch ostrovech, myslel, že to jsou nějaké varianty. Doma mu ornitolog, který se jmenoval Gould, zjistil, že to jsou různé druhy, a pro Darwina to byl příklad toho, že druhy se mění. Znova říkám, tohle je dneska ochotná připustit i kreacionistická věda, nebo věda, která se snaží vysvětlit svět v rámci mantinelů Bible. Ano. Ale tehdy to byla určitá revoluce, protože se věřilo, že druhy jsou úplně neměnné, a Darwin to zase posunul, extrapoloval, zobecnil, že to mohlo být tak, že na počátku třeba byly červy a pak po mnoho milionů let byli ti ptáci. Ano, z vědecké metody evoluce leží na zobecnění, na extrapolaci. Tak. No a konečně ještě takhle taky důležitá věc, jak vznikala ta Darwinova teorie. Vidíte, nebylo to jen o té biologii. Thomas Malthus přemýšlí nad lidskou společností, bojí se přemnožení lidstva už tehdy, vidíte. A dochází k tomu, že k tomu nedojde, prostě proto, že třeba konkrétně člověk má omezenou délku života, omezený počet potomků, a že jsou zde prostě jevy, jako je prostě hladomor, nemoci. A Darwin došel k tomu, a tady musíme říct, že správně, že takto funguje i vlastně celá příroda, ano, která je limitovaná prostě tím, jak jsou ty organismy prostě dlouho živé, kolik se dožijí, jsou limitováni prostě potravou. A takhle se prostě stane to, že ten horší, starší předek prostě vyhyne a zůstane ten novější. Proti tomu já dávám tu myšlenku o rovnováze. Tak. Toto samotné by si zasloužil co i větší debatu, a znovu říkám, dnešní přednáška je víceméně o té vědě, o té vědecké metodologii, o vědeckém světonázoru. Takže teď to jenom tak říkám, bychom poznali, jak Darwin uvažoval. Vlastně ještě jeden postřeh. Když to už bylo později, tak Darwin se stává holubářem. Ano, šlechtí holuby. A skutečně je schopen vyšlechtit holuba na maso, pro nějaké okrasné účely, poštovní holuby a jaké vás jenom napadnou. A bere to jako potvrzení toho, že to stejně dokáže udělat přírodní výběr. Jenže zatímco šlechtitel má svůj jasný plán, příroda ho nemá. Té se opravdu každou chvíli líbí něco jiného. Navíc, i kdyby ta příroda byla tak jaksi schopná šlechtit, tak šlechtitelé svědčí o tom, že čím více se šlechtí, tak tím více ten organismus je náchylnější k chorobám. To známe i u psů, když psy z papíry jsou méně odolní než takzvaná vesnická tajemství. Jo, prostě vesnická tajemství, ano, ano. Když se to spojí všechno tak dohromady. A ono už je tolik, výborně, tak. A Darwin teda přichází s tou myšlenkou, tady už to máte, to je obrázek z jeho knížky postupného vývoje. Ten vývoj byl, on nepřišel s myšlenkou vývoje, to už bylo předtím. A zatímco v tom středověku, antice, tak většinou, když se mluvilo o vývoji, tak se v něm mluvilo v tom smyslu, že ta příroda tak nějak je nastavená, aby to šlo automaticky k tomu složitějšímu. Byl tam nějaký řád. Tohle u Darwina není. Tam je čistá náhoda. Nic víc, jo, nic méně. Je to všechno o náhodě.
To je vlastně největší rozdíl mezi evolucí a tím ostatním. Jo, není tam žádný cíl, žádná účelnost. Další rozdíl je v tom, že to má nekonečnou platnost. Vlevo je uveden evoluční model. Ano, ten fakt říká to, že na počátku byla jakási prapolévka a na konci je člověk a kdo ví, co bude třeba za milion, za 2 miliony let. Model, já už to řeknu biblický, počítá taky s nějakým vývojem, ale jasně omezeným. Možná to bude lépe vidět tady na tom obrázku. Tady dole je ta evoluce, na ose Y je časová osa a tady vidíte jeden nebo několik málo prostě takových zdrojů života, z kterých se to postupně rozvětvuje. Zatímco tam nahoře, míněno jaksi od zhora, vidíte za kratší dobu život z mnoha jaksi zdrojů, který se také vyvíjí, ale prostě v určitých jaksi omezeních. Takže si lze představit, že na počátku byl společný předek třeba psa a šakala, z kterého se postupem času vyvinuli tito dva. Ano, dneska i lidé, kteří počítají z Biblí, s tímhle nemají problém. To proto, že biblická definice druhů není to stejné jako přírodovědská definice druhů. Jo, vždycky se musíme dívat, když čteme nějaké dvě knížky, jestli význam slov je ten stejný. Pojďme dál. Darwin tu knížku vydává v roce 1859. Je tomu v podstatě přitlačen tím, že mu hrozí, že mu vyfouknou rybník, konkrétně vyfoukne mu ten Russell Wallace. A vydává se to v 1000 kusech, ta kniha, a je hned rozebrána, což ukazuje, jak ta společnost na to byla připravená. Pojďme teď na tu vědu a víru. Co s tím ta společnost? Vezmete do rukou nějakou komunistickou knížku nebo i takovou knížku těch moderních ateistů, tak se dozvíte, jak zejména církev byla naštvaná. Ale ta realita až tak jednoduchá není. Uvidíme to za chvíli. Nakonec největší diskuze byla o původu člověka. Lidem by až tak nevadilo to, že z nějakého plže vznikne hlavonož, když to tak řeknu, z plže hlavonož, že jsme byli něco jiného, ale kde jako člověk se vnímal jako něco jako jiného. Jo? Pán tvorstva má prostě to myšlení, je někdo jiný. Ano? Když jsme o té konverzi, kontroverzi, která kolem toho vznikla, tak nemůžu vynechat diskuzi, která se odehrála v roce 1860, kdy se střetl Thomas Huxley, to byl takový Darwinův bulldog, to je tenhle ten člověk, a biskup Wilberforce. Všimněte si, jak ten biskup Wilberforce je tak hezky vyobrazen, tak poněkud jaksi, že při těle, jako takový typický příživník, a naopak ten Thomas Huxley, takový moderní, štíhlý, schopný muž. Jo, to oni se tam tehdy dohádali, jestli ten Huxley je z opice po matce nebo po otci. Huxley mu odsekne, že je radši z opice, než prostě být člověk, který znevažuje takové znešené věci. A když se podíváme dál na toho Huxleyho, na jeden jeho citátu, tak vidíme, jak silné tam bylo to přesvědčení, že ta evoluce rovná se pokrok. Ano? Už tehdy, záhy po té, co to bylo napsáno, tak nejde jenom o nějaký názor o to, jak vznikly druhy. To by to lidi až tak moc nakonec nezajímalo. Jo? Lidi žijí praktickými tématy, ale tady jde skutečně o něco víc. A tak se tak stalo, že evoluční myšlenka postupně penetrovala všechny oblasti lidské historie. Všechno se prostě vyvíjí evolučně, náhodně, od jednoduchého k složitějšímu. Je tady jakýsi zápas mezi různými prostě jedinci, skupinami a je to prostě úplně všude. Protikladu k tomu je to křesťanství, které klade větší důraz na tu vzájemnou spolupráci i na ochotu nést nějakou škodu, nést vlastní oběť. Nakonec se to se lidem nezdálo ani tak úplně v pořádku. Víte co, já povím tomu, že ten čas letí, tak já bych v téhle souvislosti zmínil ještě
ještě něco jiného. Když mluvíme o tom přijetí té Darwinovy teorie, pojďme se na to podívat i z pohledu politiky. Jo? Ono to opravdu přišlo i do té politiky. Jo? A nakonec, to je zajímavé, jak si každý na tom našel to svoje. Jo? Liberálové, či takové levicovější kruhy v tom viděli, jo? Viděli právo bojovat proti utlačovatelům, a to si budeme říkat, opravdu ta doba tehdy byla docela těžká. Konzervativci v tom taky viděli zase právo bojovat, že oni jsou takový tím, řekněme, vznešenější, vzdělanější, že prostě mají právo jít dál podle přírodního výběru, že to je princip přírody. Nakonec Američan Summers řekne, že boháči jsou výsledkem přírodního výběru, jo, až prostě takhle jdou dál daleko. A tak dále. V levicovém prostředí se to taky líbí. Tady máme Karla Marxe, který v tom právě viděl určité povolání prosazování vlastních myšlenek. Není tady nějaký řád od Boha, že někdo je prostě bohatý, někdo je ten chudák, který musí makat, ale celý svět je vlastně takový nekonečný zápas o přežití a o pokrok. A vlastně vnímali tu evoluční myšlenku jako legitimizování jejich snahy o to vybudovat lepší svět. Tady máte toho pana Summera, Američana, s kterým jsem už jaksi mluvil, který to zase pojal z toho svého pohledu. Ano, boháči mají prostě, to je v pořádku, že jsou bohatí, ale on jde ještě dál a řekne, že on se vymezuje proti dávkám, on se vymezuje proti sociálnímu systému. Jo? Že když pomáháme chudším lidem prostě méně schopným, tak tím vlastně škodíme společnosti. Ano, protože ta společnost se nemůže vyvíjet dál. Jo? Evoluce fungovala tak, že prostě bylo kolbiště volné, ono to mezi sebou zápasilo a zešlo z toho to nejlepší a nejschopnější. Jestliže v té lidské společnosti to takhle nefunguje a my se tak strašně staráme o ty, kteří jsou slabší, tak vlastně brzdíme lidský pokrok. Tuhle tu myšlenku pak posem ještě přebrali nacisté, kteří dovedli ad absurdum, to víte, o tom není dneska potřeba až tolik hovořit. Karl Marx, to jsem vlastně tady už, tady jak si zmiňoval, že se mu evoluční teorie dosti líbila. Pikantní ale teda je, že evoluce byla v 50. letech u nás zakázána. Ano, v Sovětském svazu také. Mnozí biologové skončili na Sibiři. Kdo by se o to chtěl více zajímat, odkazuju ho na knížku Rudá biologie. A teď to nechme. Zároveň bych chtěl říci toto. Do evoluční myšlenky jsou vkládány veliké naděje. Tak to je do nich vložil i sám Darwin. Ano, že ten vývoj, tak jak bude dál a dál, tak bude pokračovat. Že my nejsme na konci toho vývoje, že před člověkem ještě nějaká další, lepší budoucnost, která se dosáhne právě tím, jak ten vývoj bude probíhat. To je vlastně i ten důvod, proč někteří se vymezovali proti sociálnímu systému. Ano. Když to teď porovnáme s tím světem víry, tak ten taky pracuje s nějakou nadějí. Ano? Jaká ta naděje? Je prostě jiná. Ta naděje není v tom, že prostě převálcujeme ty kolem nás, a ta křesťanská naděje v tom, že nakonec není ani v tom, že člověk něco dobrého udělá, když se stejně nedochází k tomu, že po těch tisících letech zkoušení všeho možného už to tolik nefunguje, ale že někdo prostě mimo prostor a čas přijde a život člověka dotáhne prostě k dokonalosti, dotáhne ho k tomu lepšímu. Darwin přišel za svého života s dobrými myšlenkami. Opravdu příroda kolem nás je dynamická, mění se, někteří jedinci nebo celé skupiny organismů mají výhodu nad ostatními, i když ono je to tak, že v něčem mají výhodu, v něčem mají nevýhodu. Kdo má schopnost se schovat, tak třeba je náchylnější zase na teplotní výkyvy. Nikdo prostě nemůže říct, že byl ve všem výhodnější.
To však, kde Darwin zašel až moc daleko, a vlastně už jsem to říkal, že těm dějům, které on našel, tedy přírodní výběr a zdatnost a proměnlivost organismu, přiřadil větší schopnosti, větší sílu, než oni ve skutečnosti mají. Ano. Já osobně, někdy se o tom hovoří, jestli Darwinova teorie vědecká, nevědecká. Když se podívám na Darwinův postup, tak on je vědecký, toto se mu nemůže upřít. Ale kde zašel už za hranici té vědy, kde už to přešlo do jakési víry, tak to je v okamžiku toho zobecňování. Zvláště v jeho době evoluci ani tu malinkou nikdo neviděl. Všechno se to svedlo na ty roky, na ty nekonečné roky, které si nikdo neumí představit. A nakonec i dneska si je neumíme představit. Ano? Kdo si dokáže představit 500 milionů let? Kambrijská exploze, čili vznik života, se měl udat před zhruba 542 miliony let. Kdo si dokáže takovou dobu představit? Nikdo. Jo, naše perspektiva jsou desítky let, možná tisíc let si nějak dokážeme představit, máme písemné záznamy staré tisíce let. Ale my můžeme věřit, že něco za 500 milionů let se mohlo nebo nemohlo stát. A tak i na tom životě a díle Charlesa Darwina, přestože on byl velmi systematický člověk, velmi jako pečlivě pracující, pracoval s fakty, tak i tady nakonec vidíte veliký prostor pro tu víru. Ano? Nebylo ten o té vědě, ale bylo to i veliké víře a tak je tomu i dneska. I dneska v učebnicích těch špičkových naleznete spoustu věd o tom, že to není jasné, musí se to vysvětlit. S jednou zodpovězenou otázkou přicházejí dvě nové. Ano? Takže i dneska ta věda, přestože toho daleko víc než předtím, tak taky pracuje prostě s předpoklady, také pracuje s velikou vírou. A to, jakou víru si lidé vybírají, častokrát nesouvisí s jejich jaksi nálezy v přírodě, ale spíše s jejich postoji ke společnosti, s jejich obavami. Častokrát křesťanství je odmítáno z jakéhosi strachu, aby se nevrátila inkvizice, jo, aby se nevrátila nějaká diktátorská ideologie, než tomu, že by tomu člověk došel skrze nějaké vědecké postupy. Však více jsme o tom hovořili ve své první přednášce. Já bych snad v tuhle chvíli se tedy zastavil. To téma je opravdu velice rozsáhlé, ale říkám si, že bych spíš teď obklíčil se, já bych skončil a dal bych teď prostor vám. Jsem si vědom toho, že spousta věcí nezazněla a proto bude lepší, když budete konkrétně ptát.